Počujeme sa? Ano, slyšíme se. Tak já myslím, že můžeme začít pomalu, protože máme 17.00, což je právě čas našeho webináře. Spoustu z vás nám píše ahoj, tak my taky zdravíme. Ahoj. A jinak vám představuji Luboše, to je kolega ze Slovenska, který tady s námi na těch webinářích bude. Kdo ještě ho předtím neviděl? Takže ahoj. Ukážu vám dneska něco, co vytvořil. A zároveň nám představí vaše práce, které se nám naposílaly. A úplně ze startu bych vám chtěla ukázat, kde najdete všechny informace a materiály k jednotlivým webinářům. Takže prosím vás, já si nazdílím stránku. A můžeš mi prosím, když tak povolit sdílení? Moment. Dobré, vyzkoušej teraz. Ano, už by to mělo jít pomalu. Tak, je to dneska trošku pomalejší, tak snad nám to bude fungovat lépe v této hodině. Doufám, že nás všichni dobře slyšíte. A já prosím vás pro ty, co případně neviděli předchozí hodiny, nebo se nepřipojili, nebo si to nevrátili zpětně ze záznamu, tak ještě prosím vás připomenu, kde najdete plán výuky a jednotlivé návody z webinářů, které už proběhly. Prosím vás, webináře dopředu tam nejsou, protože to by pak naše práce tady nedávala úplně smysl, ale pokud se podíváte, tak tady máte vždycky postupně sestavené, co budeme dělat. My se dneska ještě jako naposledy podíváme do úvodních programů. My jsme minule ještě něco nestihli úplně, takže si to dneska doděláme. A příště už budeme zkoušet hledat strašidla. A ta stránka, prosím vás, je learn2code.cz. Tady to vidíte. A pokud si zadáte code jungle.cz, tak najdete potom tuhle stránku taky. Takže záleží, co je vám příjemnější. Tady se musíte trošku proklikávat potom. A tady máte všechny úrovně, co budeme dělat. Takže se třeba dostaneme až semka, záleží, jak nám to půjde rychle. A prosím vás, tady potom vidíte, jaké webináře proběhnou. Ty šedivé už proběhly všechny. Koná se to dvakrát týdně, pondělí a pátek. Pondělí je to jako dnes od 17 a potom v pátek od 13 hodin. A i když je státní svátek, tak prosím vás, výuka probíhá. Pokud jste někde z rodiči nebo případně nemůžete se z nějakých důvodů připojit, tak se na všechno můžete podívat přes YouTube, kde vlastně to běží v živém záznamu a potom si můžete pustit zpětný záznam a nebo můžete se připojit přes Zoom, což vám přišly informace do mailu. A pokud jste na Zoomu, tak s námi můžete komunikovat, můžete nám zasílat své otázky, komunikovat s námi na chatě, ale prosím vás, já vás všechny poprosím, abyste do chatu nepsali nějaké nepříjemné věci z prosťárny a tak dále, protože bychom buď museli vypnout celý chat, nebo vás z té místnosti případně odstranit, což samozřejmě nechceme dělat, ale pokud to bude nezbytně nutné, tak nám nic nezbyde. Už se to tady prosím vás stalo, že někteří z vás projevovali své emoce ne úplně vhodně, byly tam i nějaké agresivní komentáře, takže to prosím vynechte. A tady potom máte zhlédnout videozáznam, když se jdete úplně na stránce, takže tady vidíte, kolik webinářů už bylo, jeden ze dvou, dneska tam bude třetí. To znamená, že si můžete pustit zpětně i ten úplně první. Kdo je prosím vás začátečník, tak mu to vřele doporučuji, aby se tady nestrácel, pokud se s námi bude chtít dále připojit. A pokud prosím vás je zase někdo více pokročilý, tak může klidně počkat, až třeba bude pátý webinář, protože většina z vás zaškrtla v přihlášce, že jste začátečníci, proto to jedeme úplně od těch nejzákladnějších základů a posuneme se postupně dál. To znamená, že budeme potom dělat nějaké hry. A všechno možné, zatím to jsou jenom takové jednodušší mini hry. A potom, prosím vás, pokud se chcete podívat tady na hodiny, které už proběhly, tak tady na disku, na driveu máte materiály, které už proběhly. To znamená, že můžete si tu stáhnout obrázky, to je jedna věc. My jsme používali například takový ohýnek a smajlika, to znamená, že tady se můžete podívat a všechno si postahovat. A zároveň tady máte přesně návody, jak to vypadá, když si naprogramuješ to, co jsme dělali my. Prosím vás, v těch hodinách se jede trošičku rychleji na těch webinářích, to znamená, že
bych vám doporučovala, abyste se na tu hodinu například dívali a pak si to vyzkoušeli. A už nám tady píše nějaký student, že pan Luboš slíbil Pokémona a nemá ho. Dobre, ja teraz skočím do reči, decka. Chodia o vás správy v tom čete, vy si musíte nastaviť tam nad tým, ako píšete text. Máte tu možnosť, že tu, akože komu, a pravdepodobne väčšina z vás tam má nastavené iba all panelist. Vy keď si tam kliknete na tie možnosti, tak mali by ste si zvoliť tú spodnú možnosť, že all panelist and tí ďalší. Skúste si to tam prepnúť, lebo takto tie správy chodia iba mne a nikomu inému. Tak skúste si tam prepnúť a znova napísať. A skúste znova napísať, aby sme videli, že to dobre, Tobias už má a skúste aj ostatní. No a ako bol slúbený? No a môžete v podstate hádať meno Pokémona. Tak, už tam sú nejaké odpovedi. Samozrejme, ja neviem, aká odpoveď je správna, pretože nejsem príliš fanoušek Pokémonu. No, tak Espeon bol tesne vedľa. Je to Umbreon, áno. Takže super. Tak, super, takže jsme se dobrali k tomu a já bych teďka chtěla Luboše poprosit, aby nám představil projekty. Černý Pokémon, nějaký vtipalek tu píše. Já bych chtěla Luboše poprosit, aby nám představil projekty, které dělali studenti a zaslali tě. Takže prosím vás, v tuto chvíli se podíváme na projekty z řad vás. Vy jste vlastně někteří se už ozvali s tím, že máte vypracované projekty ve Scratchi, což jsme minule avizovali, že je možné, takže prosím vás, ti z vás, co máte nějaký pěkný projekt, ať to není simulace toho, co děláme na výuce, ono by bylo lepší, kdybyste si připravili něco svého a modelovali to na to, co jsme dělali. Samozřejmě ty funkce použít můžete, to je dokonce i žádoucí, ale zkuste to vždycky nějak namodelovat, aby tam byla i nějaká vaše přidaná hodnota, ať si neukazujeme ty věci, které jsme dělali přesně my. To znamená, Luboši, já když tak zruším své sdílení a můžeš nám to teda ukázat. A až Luboš nám ukáže to, co jste mu poslali, tak se potom vrhneme na programování a budeme zase pracovat s perem. A my jsme totiž minule nestihli část, to znamená, že si to dneska doděláme. Tak, já stopnu sharing. Tak, už bys to tam měl mít stople. Dobré, já teraz musím nastavit moje sdílení. S tým, že to všetko riadíme cez ten môj počítač, tak to môže trošku mrznúť. Teraz mi tam zavádza ten zoom. Tak moment, k tomu sa potom dostaneme. Toto je zo pár projektov, ktoré mi cez víkend prišlo. Samozrejme, ja som si všimol, že toto mi chodia tie správy. Pozrite si, už to mám 3 nové. A mne tam príde, aj keď ma niekto začne že sledovať, aby som si prípadne potom aj v budúcnosti pozrel nejaký jeho projekt. A konkrétne títo ľudia sa mi ozvali, aby sme si to pozreli. Dobre, tak toto, čo vidíte, ja som mal predtým zverejnené nejaké svoje staršie projekty a projekty, ktoré som robil s deťmi priamo na školách. Toto bol jeden z projektov, ktoré som robil predtým na škole, takže bude to jeden z mojich žiakov, alebo si to ešte stihlo pozrieť, kým som mal tie materiály všetky zverejnené vonku. Ale ak poznáte, neviem, že či vám to posiela aj zvuk, alebo nie. Tak, jasne, ja to teraz nehrám, pretože sa nechávam totok. Zvuk nám to neposiela zatím. Tak, ak poznáte tú klasickú hru, ktorá je v Google, s tým dinosaurom, ktorý preskakuje tie rôzne kaktusy na tej pušti, tak sme to robili podľa toho. Dobre, ja sa ešte pozriem na toho používateľa, či tam má ešte niečo iné zverejnené. Ale toto som si vypichol. Dobre, načítavam internet, takže možno, že sa toho nedočkám. Ja si to musím takto presunúť na druhý projekt. Tak, tu máme používateľa ďalšieho.
Môžete si všimnúť, že dobre, tuto je nejaký nový projekt, ale môžete si všimnúť, my sme ešte ahoj nerobili, myslím, ale tu si môžete všimnúť toho smajlíka, tuto ten čary s ohňom, tu tá mačka v tom tuneli, takže poctivo robí projekty z webinára. A samozrejme má aj nejaké staršie projekty, napríklad u mňa bolo zaujímavé ten mačací koncert, ale keďže vám neposiela zvuk, tak no nič, lebo to bolo vyslovne len na zvuk, hra, taká simulácia. No ale otvorím aspoň tento projektík a napríklad my na našom na Slovensko webinári sme si ukazovali, ako sa robí odrazenie toho ohníka od nejakej steny. Tak tu to dával pozor a ak si poctivo vypracováva všetky projektíky po webinári, tak si vytvoril aj ten odraz. Ak by ste mali aj vy záujem vyskúšať si alebo pozrieť sa, ako sa robí odrážanie od stien, myslím, od objektov, vyslovne, že tam je nejaká prekážka a od nej ping, nielen od okraja. Tak môžeme si to ukázať aj tu. A ďalší projekt, tento je úplne super. Má viaceré takéto projektiky. Je vidieť, že to mal aj niektorý dokonca je remix už z existujúceho projektu, ale tento sa tvári ako, že čisto jeho vlastný. A ja to môžem aj zväčšiť. Tak. Tiež je to ozvučené, sú tam tie klasické zvuky z Windowsu a simuluje to starší Windows. Máme tu štart. Je niečo takéto. Terminál, tam by sa mal dať aj písať. Takže ja napíšem to slovičko reboot. Potvrdím. Takže mi akože padol Windows, alebo sa to reštartlo. Opäť sa pripojím. Máme tu nejaké tie okná, ktoré si viem rozkliknúť. Dobre, tu mám aj počítač. Tu poznámku. Dobre. Mne to prišlo veľmi vtipné. Je tam veľa možností, čo klikať a čo skúšať. No a jeden z tých projektíkov mi vypadol, takže ja ho možno ešte nájdem v tých zverejnených a prípadne potom ešte nejaké ukážem. Ale tieto mám tie prvé, ktoré mám teraz po ruke. Dobre, takže my sa môžeme pustiť v podstate do prvej kapitoly, či do ďalšieho projektíka. Určite, tak ešte tak prosím vypni své zdieľanie a zapnu své. Dobre, ja to mám zrušené. Jo, ja si teda načtu Scratch, abych to mohla zdieľať. Tak, už by ste to měli vidieť, jestli je tomu tak. Ano, vidíme to. A prosím vás, my teďka budeme pokračovať s tím, co sme minule načali. My sme sa zaobírali tím, že sme programovali takzvané pero. Ty, co to zase zajímá trošku víc, tak se podívej na ty stránky. Je to Learn 2 Code, Learn to Code. A vy tam prosím vás si najdete kurzy pro děti a tam potom uvidíte, že je Scratch a tam se můžete podívat na webináře zdarma, kde vlastně máte i jednotlivé návody. A my si otevřeme, prosím vás, teďka složku tvořit a zkusíme si naprogramovat takovou zář. Napřed úplně začneme tím, že si vytvoříme černé pozadí a vytvoříme si ho vlastní pomocí. Nebudeme používat ty, co už tam jsou naprogramované, ale my si v tuto chvíli zkusíme naprogramovat vlastní. Takže přejdeme, prosím vás, tady potom je přejít do bitmapy nebo do vektoru. Vektor, prosím vás, to je tam můžete, pokud jste ve vektoru a máte tam nějakou postavičku, tak můžete tu postavičku rozkládat. Tady potom je označený střed. A pokud máme bitmapu, což je tady tohle, tak vám se tam dá kreslit a máte to jakoby takové rozkostečkované. Tak my si půjčíme ty stránku bitmap a zkusíme si vytvořit pozadí. Klikneme tady na ten kyblíček a dáme si tam, prosím vás, výplň. Pokud stáhneme světlost, respektive jas, tak se nám zobrazí černá barva. A my když na to klikneme, tak najednou máme barvu černou. Takže to znamená, že jsme si teď vytvořili vlastní pozadí.
Aha, počkej, ja tu mám nejaký error, proč mi to nefunguje? Luboši. Dobre, tak idem sa pozrieť. Fajn, takže... Máme vytvořené pozadí, akorát mi teďka nefunguje. Ja, nemáš stane. Postavičku. Si a jo, ja som si ju vlastne smazal, ja som tam chtěla dať jinou, ale OK, jo, už si vzpomínam. Postavička tam prosím vás teď môže byť jakákoliv, protože my s ní nebudeme pracovať. My už kryjeme. Takže se prosím vás podíváme na to, jak s tím pracovat. My si tam třeba necháme takový míček a my ho potom skryjeme. Tak počkej, já tu mám nějaký error. Potřebuješ postavičku skryť? Nepotřebuju, potřebuji dát to pozadí před to. Ja, počkaj, teraz robíme žiaru, že? Hej. V žiare nepotrebuješ posúvať pozadie dopredu. Stačí, keď sa pustíš iba do programovania tej loptičky. OK, dobre. Ja som teď zmatená, protože s tým pracujú trošku inak. Ja som si tam vždycky vytvářela vlastní pozadí, teda ne vlastní pozadí, ale práve pozadí z nabídky. Tak, prosím vás, omlouvám se, to bylo trošku moje zmatení a už půjdeme na to. Zase budeme používat pokliknutí, já stejně trošku zmenším pracovní plochu. Respektive svoji zvětším, tady tu předváděcí zmenším. A prosím vás, teďka budeme pracovat s tím, že chceme vytvořit takovou zář. Jo? My jsme to nazvali jako zář, takže s tím budeme pracovat. Prosím vás, zase si musíme zapnout funkci pera, to znamená, že ještě jednou zopakuju, kde to udělám. Tady kliknu sem a zmáčknu na pero. Ono se mi tady zobrazí funkce pera. Prosím vás, to už jsme si říkali minule, takže pro ty, co nebyli, když tak, ať se pak na to podívají, ale zapnete to tím, že kliknete tady úplně v levém spodním rohu na tady tu funkci a ono se vám to tady rozšíří. Tak, prosím vás, my potřebujeme, aby nám to pero psalo, to znamená, že ho budeme muset zapnout. My si to tady vyskládáme, to, co budeme potřebovat. Pak potřebujeme, aby po každém kliknutí se nám vždycky to pero vymazalo a kreslo to znovu. Jo? Potom potřebujeme nastavit nějak barvičku toho pera. To znamená, nastav barvu pera, třeba tady tuhle. A nastavíme tam potom barvu, můžeme tady nastavovat i sitost, jas, průhlednost. Jo? Tak, to jsme ještě potřebovali. A ještě budeme potřebovat změň barvu pera a nastav barvu pera. Tak, to budeme potřebovat až trošku později, tu změnu. Takže tady nastavíme si barvičku, jakou si tam dáme. Dáme si tam třeba tady tu světlunkou a trošku ještě zesvětlíme. Prosím vás, tady těmi posuvníky si s tím můžete hrát, takže to si potom nastavte, jakou barvičku uznáte za vhodné. A chceme, aby nám ta zář šla ze středu. To znamená, že si zase půjčíme tady tu funkci souřadnic, to znamená skoč x, y, a dáme si tam, prosím vás, nulové souřadnice, protože to bude přesně ze středu. Tak. To znamená, že prosím pěkně, když teďka kliknu na... Zase tady přes nás nic nevidím, já to zmenším. Když kliknu tady na tu vlečku, tak mi ten míček skočí na střed, jo? Prosím vás, teďka tam poskládám všechny ty příkazy s tím perem. Tak, zůstaneme u tady ty barvičky. Jo, prosím vás, tady tu barvičku ještě jednou připomínám. Vy si můžete, když rozkliknete tu bublinku, otevřít jakoukoliv barvu chcete. Opět to jsou příkazy, které už jsme minule potřebovali, takže kdo už má to třeba uložené, tak to může potom ve svém projektu překopírovat. A nastavíme na 5. Jo? Ne, my jsme nechtěli barvu, my jsme chtěli nastavit tloušťku. Tak, nastavíme tloušťku, prosím, pěkně. Omlouvám se, moje chyba. Já jsem se tady trošku na začátku zmátla a dáme si tam hrubost pera 5, jo, tloušťku. Tak, co nám to bude dělat? Zatím nic, protože tam nemáme vůbec nastavený žádný pohyb. Prosím vás, teď to ještě vám nebude nic dělat, i když tam naskládáte tady ty příkazy. Ono vlastně ten míček umí udělat to je, že vám skočí jenom na x, y, jo? Že to bude 0. A 0 je vždycky uprostřed, protože tady je ten osový kříž, xová souřadnice, yová souřadnice.
Takže jsme, prosím vás, nastavili pero a teď mu musíme dát ještě nějakým způsobem pohyb. Zase budeme potřebovat příkazy opakuj stále, abychom to zaciklili. Aby jsme nemuseli pořád tam psát to stejné, protože my když to nezaciklíme, tak ono se to nebude opakovat a bude nám to vlastně po nás požadovat, abychom to tam dávali po každé. Udělá to jenom jeden pohyb nebo jeden příkaz a zastaví se to. My potřebujeme, aby se nám to pořád opakovalo dokola. Takže prosím vás, chceme zase, aby se nám to naklonovalo, protože bez toho se moc nepohneme, protože potřebujeme, aby to tam bylo hodněkrát. A vždycky při tom klonování se to bude otáčet vpravo. To znamená, že si půjčíme příkaz otoč se a otočíme se o 125 stupňů. A my se naklonujeme a pak se otočíme. To znamená, že si to dáme tady do toho opakuj stále, aby se to vždycky naklonovalo, otočilo, naklonovalo. A zároveň přitom chceme, aby se nám trošku změnila barvička. To znamená, teďka prosím vás budeme potřebovat tu změň barvu pera. To znamená, že teď už potřebujeme opravdu tady tu, ten příkaz, který jsem si tam předtím dávala špatně. A budeme to prosím vás změnit pouze o půl stupeň. Prosím vás ještě jednou upozorňuji, musíte psát, když chcete desetinná čísla, s tečkou, protože s čárkou vám to nepůjde. Napsalo by vám to tam jako 0,5, což není to stejné jako žádná celá 5. A pak chceme, aby to chvíli počkalo. Protože kdybychom nepočkali, tak já vám ukážu, co to bude dělat. Si to ukážu. Tak. Dívejte se. Se nám to tam točí doprostřed. Pořád jenom dokola, dokola. Prosím vás, teďka bych se chtěla zeptat vás, co navrhujete, aby mě to zase chodilo. Už jsem se na to ptala i minule, tak ještě zkuste se zapojit ti z vás, co to třeba nevěděli. Že jste si to už zapamatovali. Ano, to v podstatě ta loptička je v středě. A otázka je na vás, aby tie loptičky išli do strán. Preč? A jak bychom to mohli udělat? Kdo má nějaký nápad? Že bychom šli dopředu, to by šlo. A s čím se máme pohybovat dopředu? Dopředu o 10 kroků, ano, třeba. To může být klidně, teď budeme používat zrovna, že chceme jít o jeden krok dopředu. Takže zrovna těch 10 se nám úplně nehodí, ale to vůbec nevadí. Sklonem, ano, správně, to znamená, že si tam přidáme, tady prosím vás dáme to check, já vám pak ukážu, co bych už tak udělala, ale chceme jít sklonem dopředu, ano, správně. To znamená, že si půjčíme zase z ovládání a budeme nastavovat ty klony, jo? To znamená, když startuje můj klon. Tak, když startuje můj klon. Teďka to prosím vás zase budeme zacyklovat, to znamená, že chceme, aby se opakovalo pořád klonování 8. Třeba například. Můžete si pak samozřejmě zase s těma číslama trošku pohrát, ale tentokrát si tam dáme 8, prosím vás, to už je vymyšlené, aby nám to tvořilo pěkný objekt. A teď tam dáme opravdu ten váš příkaz, jak jste mi psali, dopředu o. A tentokrát, prosím vás, se nechceme posouvat tolik, ale dáme tam o 1. A prosím vás, až se stane tady tohle, to znamená, že se to zopakuje 8 a trošku se to posune v tom klonování, tak chceme, aby se nám zároveň změnila barvička. Takže půjdeme zase do pera a chceme, aby se nám změnila barva. Jo? Já už si to budu dávat pozor, abych to měla správně. To znamená změň barvu. A tady prosím vás zachováme taky, že se budeme měnit barvu o žádná celá 5, protože oni ty stupně tam celkem rychle skáčou, tak aby ta změna byla trošku míň taková rázná. Takže to trošku zjemníme. A připojíme to do toho opakuj stále. Aby se nám vždycky to naklonovalo, posunulo, jo? Tak se podíváme, co nám to dělá. Tak, koukni. A tím, že my jsme tam dali to pero, tak se nám to takhle začalo pěkně množit. Dorazí to na kraj. Tam se to začne zhlukovat. Ale zároveň nám to tvoří takovou pěknou kytičku za chvíli. Tak, já zkusím, až to doběhne. A vy zkuste už přemýšlet, ti z vás, co dávali pozor, nebo jsou v tom zběhlejší, tak zkuste prosím vás dávat pozor a říct mi, jak uděláme to, že tady ty krajní klony budou mizet. Jak udělám to, že tady ty klony, aby když tam dorazí, tak aby už tam nebyly potom, aby nám tam takhle nezavazily. Tak, kdo má nějaký nápad, tak mi to zase hoďte do chatu. Zruš klon, ano.
Takže mi zkuste prosím turbomod, ano. To, ale turbomod mi úplně nezruší to, že se tam ty kloni nebudou vyskytovat. Konec zmiz. Mám zmizet, dobře? Tak, konec zmiz tam úplně příkaz není, ale děkuji za nápad. Tak, zrušit klon, fajn. A teď mě zkuste říct, jak to pod sebou bude. Dotýkáš se zdi a zmiz, fajn. Tak jsme to už dali nějak dohromady. Takže prosím vás, padaly tady různé nápady. Já teda pokusím se naprogramovat to, že narazíš a zmiz, jo? Takže musíme zase, prosím vás, začít tím, že chceme, když startuje můj klon, jo, to znamená ti kloni tady, co se mi tady rozmnožují, tak co, aby zmizly. Tak jak to udělám v řeči čekej dokud a pak budeme potřebovat dotýkáš se na kraj. Prosím vás, nevím, jestli jsme tady s tím už pracovali, ale tady si použijeme novou funkci. Jo, okraje. Dotýkáš se okraje. Čekej dokud, dotýkáš se okraje a pak chceme, aby se ten klon zrušil. To znamená, tady máme zruš klon, když startuje můj klon a ještě potřebujeme funkci, do které dáme tady ten příkaz. Tak mě prosím vás zkuste říct, jaký tady ten příkaz bych teď mohla zvolit, aby mě to fungovalo takhle všecko dohromady. Tak, máme tam nějaký nápad. Když tak tohle, je to správně? No pojďme do toho. Tak si ukážeme, co to bude dělat. A koukni, jo. Když to tam takhle dám, tak co tady, ten prostředek, nevadí nám to tam trošku? Podívej se, co se stalo. Ono to neví, na co to má čekat, že? Dneska zkuste to opravit. Tuto konstrukci, pospájí nám to dokopy a nech nám to včetě opravia. Skrýj se. Skrýj se by bolo fajn, ale problém je taký, že my spavnujeme obrovské množstvo klonov, ktorí stále fungujú v pozadí. A keby sme ich skryli, oni aj neviditeľní tam budú behať. Ja to tam klidne dám, skrýj se, aby sme videli, co to bude. Keď nám tam budú behať, tak ono v podstate tak či tak nám budú spomalovať prípadne ten počítač. A po určitom množstve klonov nám to dokonca prestane správne fungovať. Ale nápad je to dobrý, ale nie v tomto prípade. Tady to úplně nefunguje, jo? To, co jsme chtěli. Ono totiž, když je dáme skrýse, tak se nic nestane. Vrať se zpět. S čím se mám vrátit zpět? Tak jo, změním barvu, to nám úplně nepomůže. My totiž potřebujeme, aby se ti kloni zrušili, jo? My už to tady máme nějak nastaveno, ale když se dotýkáš okraje, tak to nemáme jako tak co. Jo, dobre. To znamená, když by vám maminka řekla, udělej to, a ty nevíš jak, tak taky to neuděláš. S ruškom. Úplně ne. Ano, dajme to dovnútra, presne jak rozpráva. Takže teraz máme zloženú základnú podmienku, podobná je aj v kategórii pohyb. Otvor mi prosím ťa pohyb, aby som to nemusel typovať a prejdi trošku nižšie. A tu už vidíte, ak narazíš na okraje, odraz sa. Když narazíš na okraj. Toto je podmienka, aby sa odrážali ako mimo preč. Tu určite poznáte. Jaj, daj mi ju preč, nepripájajú tam. To bol ako príklad. A my si takúto podmienku môžeme poskladať aj svoju vlastnú. Ktorú tam teraz máme. Vráť mi ten zruš, tento klon dovnútra. Uh-huh. Jaj, to mi teraz nemusíš... Do tých úst. Jak sme to mali? Jo, dobre. Tak. Ja som chcela udelať trošku jednodušší, ale môžeme i takhle. Dobre, a v podstate teraz sme si tú podmienku poskladali. A teraz nám to skús spustiť. Myšlienka je to úplne super, ako decka prišli ste na to, ale ešte vráť mi tam aj ten kód, aby videli, že čo tam je zle. Jako kľudne to zapni, playkom, tak, nech to vidia a pozerajte decka ten kód. Hovorím, myšlienka je super, len to treba ešte trošku dotiahnuť. A typnite si, prečo mi tie klony nemiznú. Skús. Opakuj stále. Výborne. Táto podmienka sa spustí iba jeden jediný krát. Zapne, klon sa narodí a tam, kde je, tam sa spýta, když dotýkaš sa okraje.
ale on sa to už potom počas tej hry nebude pýtať nikdy. Aby sa to pýtal počas tej svojej cesty, tak preto tam musí byť opakuj stále. A výborne, gratulujem. Teraz to už funguje. Super. Sú viaceré spôsoby, jak toto sa dá naprogramovať. Tak, prosím vás, ešte jedna možnosť, kterou jsem teda měla připravenou já, ale můžeme ještě dát třeba čekej, dokud nenastane a dotýkáš se okraje. Ještě bychom to mohli klidně přeskládat a ještě by to mohlo fungovat tímto způsobem. Prosím vás, ale u všeho je víc způsobů. To znamená, že pokud přijdete na nějaký jiný a funguje vám to, tak to vůbec není špatně. Jo? Takže tím bychom asi... No, můžeš to zapnout. Nech to vidí aj. A nemám tam dát ten turbomod? Nie, to potom. Tak nech vidia, že jedno aj druhé riešenie. Tak teraz máme, kdy čakáme. Pretože toto je udalosť, ktorú očakávame iba, že jedenkrát sa nastane. Dotni sa okraja a koniec. Ak máme ak, tak vtedy môžeme očakávať, že viackrát sa môže niečo stať. Ja dokonca v tomto projekte používam aj takú vec, že poviem tým postavičkám, aby čakali určitý počet sekúnd a potom sa zrušili. Hovorím, riešenie je naozaj viacero. Ešte si to prosím vás trošičku môžeme tady zrychli. Místo jedničky tam môžeme dať žiadna celá jedna. A ono vám to zase bude tvořiť zároveň obrazec a zároveň to bude kresliť. Dobre, a teraz skúsme ten turbomod. To máš vľavo hore, ak je slovo upraviť. Ano. A teraz to znova spustí. Tento turbomod vám urýchli všetko, kde není žiadne čakanie. To znamená, že vám to do turba dá, když štartuje môj klon. Ale tam, kde je to čekej, to 0.1, tak to už sa bude vykonávať pri 0.1 sekúnd. Teraz daj aj to čekej preč, zatiaľ iba von dočasne z toho kódu. A teraz to turbo platí aj pre to spawnovanie tých loptičiek. Môžete si všimnúť, neviem, či vám to seká, mne to na kontrole neseká, tak možno, že aj vy to máte takéto prehrotené. Dobre, a teraz si to môžeme dať do pôvodného stavu. A vypni mám aj turbo. Dobre, myslím, že to musíš asi spustiť od začiatku zelenou vlajkou, nech sa to resetne. No. Dobre, a teraz otázka na vás, decka, do chatu. Chcem, aby som videl čisto len tie obrázky. Nechcem vidieť tie guličky, ktoré mi tam behajú. To tam naozaj teraz nechcem. Ja som zvedavý iba na ten efekt, ktorý mi kreslia. Tak mi skúste pomôcť. Skrýš výborne. Se. A kam to skrýš sa mám presne dať? Kam by ste ho, pod co by ste ho dali? Do klonu? Fajn. Ještě nějaké jiné nápady? Tak a samozřejmě to spust. A teraz si můžete všimnout, tie guličky, které odchádzají preč, už nevidíme. Tie jsou super, tie zmizli. Ale stále tam mám toho původného, toho spawnera, který se mi v středě takto vrtí. Ještě chci zrušit toho, co vlastně se klonoval původně. Tak kam teďka, co máme dát, aby se tady ten střed zrušil? Takže než to někdo napíše, že kam to skrýse vložit a zruš myš na začátek. Keby jsme dali zruš myč na začátek, tak nám to nebude ani kreslit. My tě myče musíme vidět, ako odcestují preč a až na konci jich zrušit. Tak no máme skrýse a kam bychom to teda měli dát teď? Do opakuj stále? Teraz s tým opakuj stále. Máme dva opakuj stále, takže záleží, že do ktorého. Pri zelené vlajke alebo pri štarte klonu. Jedna, dva. Vlajka, výborne. Tak zatiaľ to dajme do toho opakuj stále.
Je to super, funguje to, robí to presne to, čo sme my chceli. Ale ja osobne s tým mám jeden problém. Vie si niekto z vás typnúť aký? Čo myslíte? Poradí nám Brian? No, nemusí se super. Skrývat furt, to je pravda. Protože on se může skrýt a už se tam nemusí pořád. Protože my mu vlastně teďka říkáme něco ve stylu skrýj se. A vám by se asi taky nelíbilo, když by vám někdo něco pořád opakoval. Takže si myslím, že bude lepší, když to umístíme trošku jinam. To znamená kam. Nepůjdeme to dávat do opakuj stále, ale do něčeho jiného. Tak, kam bychom to mohli umístit lépe? Kdo má nějaký nápad? Nad opakuj stále na začátek, pod vlaječku. Sem? Po kliknutí, ne? Takže můžeš nám to spustit. Ono v podstatě, tento příkaz nějakým způsobem neovplyvňuje příkaz skoč, neovplyvňuje příkaz zmaš, neovplyvňuje příkaz pero zapni. Ani se nebije s příkazem nastavení farby pera alebo té hrubky. To znamená, že medzi vlajkou a opakuj to môžeme dať hocikam, lebo na seba nejakým spôsobom nenadväzujú. Áno, áno, toto som videl, že vtedy si písal. Takže OK. Akorát ono to splynulo s tým, co psali ostatní, takže VTF, no dobře. Niekomu sa to nepozdalo. Tak jo, prosím vás, to byl teda další takový mini projekti, který jsme si teď zrovna udělali, takže si to ještě pustím, jak to vypadá. Zkusím teď pustit ještě turbo mod, takže vidíte, jak ono to vždycky narazí a tam se to zastaví. To je přesně to, co jsme chtěli, aby to dělalo. A teď si ještě zkusíme pustit turbo mod. Tak, a co nám to bude dělat teď? Já to zase zvětším. Tak, a ten turbo mod to trošku změní, on to rovnou nalinkuje, takže se nám to takhle bude dokola kroutit. Tak, když se na to člověk dívá dlouho, tak ho z toho skoro bolí oči. Tak, výborně. Prosím vás, teďka bych dala prostor pro otázky, k čemu jste případně neporozuměli, tak bychom si to teď mohli vysvětlit. To znamená, že kdo to s námi sleduje od začátku, tak se prosím zkuste teď přihlásit, pokud něčemu nerozumíte nebo nevíte, kde co najdete. Takže dáme tak minutku na to, abyste si mohli když tak zeptat. Děcka, kľudne sa môžete pýtať do Q&A alebo do toho chatu, ja to sledujem. Kameru, áno, kameru mám dočasne vypnutú. Tam ešte niekto asi navrhuje napísať do toho čekej iné číslo, tak ano, môžeme si vidím, to vyskúšať. Napíšu. Tak to bude niečo rýchlejšie. Zároveň sa môžeme hrať s tým, ako ďaleko má tá postavička prejsť, s tými číslami, jak je dopředu, alebo do toho otoč se, skúste do toho otoč se typnúť. Kolik tam dáme? Tak, napíšte, kolik chcete dať do otoč se. Bez turba to už tam je, 0,01 tam je, 150 stupňů, to tam klidně můžeme nastavit. Tak, 150 stupňů, ne do četu, ale sem. Tak, 150, fajn. Tak, ještě nějaký, může třeba ještě dopředu. O nějaké číslo tak klidně napište, o kolik mají dopředu. Jak změním tvar? Tvar přesně čeho? Pravděpodobně myslí tvar toho obrázku a to ten měníš pomocou tohoto... Těmi stupni, no. Tým příkazem otoč se. Já velmi často používám čísla. Tady. 75, 120, alebo já vám to napíšem do chatu. Tak, když tam dáme 75, prosím vás, tak vám to bude tvořit obrazec. Tady třeba takový. To znamená, že záleží čistě na vás, jaké číslo tam pak zvolíte. Zkusíme to trošku oddalit. Tak, já jsem těch zopár čísel napísal, těch mojich. Tie si určite potom môžete sami vyskúšať, takže skúste si ich poznačiť. No a my by sme ešte mohli vyskúšať nejaké čísla, ktoré sú priamo z chatu, čo je číslo 310, 310. Áno.
A musíš dať znova zelenú vlajku. To vyzerá dosť dobre. Ja som tady trošku aj zrychlila, nebo posunula tady to dopředu o dva kroky, takže nám to teď tvoří trošku asi. A môžeme aj tých 70. Sem? 70? Áno. Tam už bylo 75, môžem klidne i 70? Ono veľmi pekné to hlavne na začiatok, takže daj od začiatku. Lebo potom sa to už prefarbí. Takže to tam bude ostávať. Ale super. Minus 125. Originál je 360. Mně se to hrozně seklo. 5. Kam zkusím dát ještě nějaké nízké číslo, co nám to zas udělá, uvidíte sami. Pětka nám udělá něco takého. Tak, ulita. Pětka je epík. No dobře, tak jo. Tak a teď nám Luboš může ukázat, prosím vás, tímhle bychom to teda ukončili, pokud nejsou přímo nějaké dotazy. Já myslím, že jsme všechno už prošli. To znamená, že hlavní bylo nastavit si pozadí. Napřed teda tam máte mi postavu, na kterou jsem ze začátku zapomněla, že jsem si ji smazala, pak jsem si ji tam nevložila. Takže prosím vás, napřed si tam dejte nějakou postavu, nastavíme si pozadí, to uděláme v přepínání a potom tady jste si naprogramovali v podstatě hodně podobné příkazy, s kterými jsme pracovali minule. Takže pokud nejsou otázky z minula, tak si myslím, že by to mělo být zřejmé. Tak, fajn. Takže prosím vás, já myslím, že tady tu část bychom mohli ukončit a pustili bychom se do Lubošového projektu, který si pro vás připravil. Takže přichází moja vsouka. Pozerám, že z nějakého důvodu mi nejde zpětně zapnout kamera. Moment. Já stopnu šerování zase, ať to můžeš nazdílet. Dobre, už by ste ma mali vidieť, takže prípadne mi napíšte do chatu, že súhlas. Dobre, Umbrellon sa nám trošku skoval, len keď mi takto pricestuje a potom nevidím na obrazovku, tak Maskot sa s vami teraz zatiaľ lúči. Môžete pozdraviť, ahoj. Tak. Dobre, ja si to tu teraz tiež musím znova nastaviť, takže start screen a... Dobre, ja si to mierne odsuniem, ja to mám zo pár vecí pripravených. Opäť zopakujem, všetky materiály môžete potom nájsť na tom disku, ktorý máte cez Code Jungle nazdielanú. Okay. Dobre, ďalej, niektorí z vás sa aj pýtali, že kam posielať nejaké projekty, ak chcete, aby som ich tuto ukázal, alebo prípadne, aby som si ich ja pozrel. alebo my pozreli teda. Môžete nájsť môj účet s názvom Hohenheim. Takže ja si sem dám vyhľadávať. Napíšem si tam názov. Je to, názov je teda môj starý účet, ešte detský. Pravdepodobne si možno založím nový, ale tak zatiaľ je to iba takto. A zajačik. To je to dôležité. Zajačik. Takže kliknem si na toho zajačika. Počkám, kým mi to načíta. Dobre, týmto sa otvorí môj profil. Tu si môžete všimnúť, ja mám zatiaľ zverejnené iba 3 projekty. Ja som predtým mal toho zverejneného oveľa viac, ale plánujem si v tom robiť poriadok a dopísať tieto srandy. A ak by ste chceli, že vy máte nejaký váš projekt a chcete, aby som si to pozrel, prípadne ak tam máte niečo výnimočné, aby som to tu nazdielal a ukázal ostatným, tak jeden z tých mojich aktuálne zverejnených projektov sa volá Webinár projekty. To som tak narýchlo pred chvíľkou vytvoril. Ja tam ešte pridám nejakú takú grafiku a podobne, aby ste to vedeli pohodlne nájsť. Ale keď si ten projekt rozkliknete, tak počkáme, kým to nabehne. Samozrejme na túto možnosť musíte mať vytvorený účet na Scratchy. Lebo funguje to podobne ako na YouTube.
keď máte vytvorený účet, viete niekoho komentovať, lajkovať a podobne. A sem dolu, keď mi napíšete nejaký koment, napríklad, že ahoj, pozrím moje projekty, ahoj, zverejním môj projekt a podobne, tak ich si tu potom vieme ukázať podobne, ako som na začiatku ukázal tých zo pár projektov. Samozrejme, ja potom vidím, že kto ma odoberá, kto mi to komentuje, takže si ja k tým projektom už potom budem vedieť ľahko dostať. Zatiaľ toto nič nerobí, je to ten text. No a my sme mali webinár predchádzajúcu hodinu v piatok. Ak si pamätáte, tak ja som aj vás napríklad vyzval, že skúste niečo nakodiť a ja si takisto spravím taký krátky challenge a skúsim nakodiť aj niečo ja osobne. Tak, ja rozkliknem túto hru. Tak ja si rozkliknem na vedľajšom monitore chat, aby som prípadne videl, čo budete hovoriť. Tento projektík už by mal byť zverejnený, takže potom po webinári si to viete vyskúšať zahrať a ja si to zväčším. Tak, toto je môj challenge cez víkend. Ja to spustím. A cieľ tejto hry je pozbierať gombíky správnej farby. Takže hra je ozvučená. Vy to asi ten zvuk nepočujete, ale mňa to tu trošku kričí, takže ja si dočasne vypnem zvuk na počítači, aby som popri tom vedel rozprávať. Takže musím zbierať červené gombíky, ak sa netráfim, tak mi to strhne body. No výborne, ja som v mínuse. Zároveň tá hra je na čas, takže mám na to 25 ešte sekúnd. Tak ešte nejaké orange. Tak, sem tam sa mi tie gombičky pomiešajú, takže blue. A teraz som aj zle klikol, tak stále som na nule vďaka tej chybe. No a za chvíľku si pozrieme, ešte nejaký blue mi chýba. Vy zatiaľ do toho chatu môžete si tipnúť, ako dlho mi trvala táto hra, než som to vytvoril. Ja si tie čísla potom pozriem, zatiaľ chat. OK, je tam nejaký 30 minút, 2 hodiny, 1 deň, znova 2 hodiny, 15 minút dokonca. 1 hodina. Máma žíka 3 dni. 3 hodiny. Dobre. Ja si to zastavím, 6 hodín. Dobre, tak ja vám teda teraz prezradím obrázky tých gombíkov. V podstate ja to môžem teraz aj rozbaliť dovnútra, lebo ten projekt je zverejnený, tak aj vy si to prípadne viete pozrieť. Toto je kód, ktorý sa nachádza na tom gombíku. Aha, takže zmeníme si jazyk. No, prepni sa. Dobre, zmenším si plochu, aby ste videli. Takže toto je kód pre ten gombík, kód pre tlačidlo. Takéto tlačidlo si budeme potom aj ukazovať, ako sa programuje. Webrička dáva iba oznam. No a teraz je gombíky. Gombíky som kreslil približne 15 minút, lebo som sa hral s tými tvarmi. A potom samotné kódenie mi trvalo 40 minút, presne. S tým, že ja som tú hru popri tom aj testoval, sem tam som pri tom sa aj pohral. Takže ak budete skúsenejší programátori, tak vymyslieť a naprogramovať takúto jednoduchú hru zvládnete za do jednej hodiny. Bude ďalší Pokémon? Bude ďalší Pokémon, ale až budúci webinár. Dnes tu zatiaľ mám na kolene iba Umbreona. Dobre, ak máte teda ešte nejaké ďalšie otázky, tak u mňa sa pýtajte. Dobre, takže opäť skúste teda vy do budúceho webinára, to je v piatok, niečo naprogramovať a ako mi to zdieľať, co vám ukázal, ako mi poslate vaše projektiky. Zatiaľ to mám vyriešené spôsobom, že musíte mať vytvorený účet na stránke Scratch, ale uvažujem nad tým aj, že si vytvoríme nejaký spoločný disk, kde vy ich budete môcť poslať aj bez toho účtu.
Takže dáme si ďalší challenge. Do piatka niečo jednoduché na programe Scratchy. Ja si tiež niečo pripravím, no a keď mi niečo pošlete v rámci tej možnosti, že mi budete komentovať ten projekt, že webináre, webinár projekty, cez to si to nájdem. Tak, môžeme pokračovať s dnešným ďalším projektom? Tak určite máme aj nejaký spam. Máme tam ďalšie vúce. Nie, mám iba Ambreona z IV rodinky. Tak ja sa pozriem, koľko je času. 10 minút máme. Je búrka prší. Dobre. Takže my by sme si... Nikola, ty máš teraz... čo sme ešte... Aj ahoj. Ahoj ešte máme delať. Mhm. Ten projektík ahoj. Když tak ho začneme a dokončíme. Aha, ja ťa nepočujem. Dobre, ja som mal vypnutý zvuk, lebo tie gombiky mi tam pískali. Hej, dobre, ja som jenom říkala, že ešte máme 10 minút, takže nám zbýva si dodelať ten projekt ahoj. A pokud bychom ho nestihli, tak ho môžeme dodelať príšte. Ano, v podstate ten projektík je veľmi jednoduchý, tak aj keby sme to, aj keby sme to trošku natiahli o nejakých 5 minút, hádam, vám to vadiť nebude? Ne, dobre. Takže môžeme sa teda pustiť do ďalšieho projektu. Tak nejak ešte tak prosím vypni zase tvoje zdieľanie. Tak, já už jsem si vytvořila novou pracovní plochu, prosím vás, to znamená, že opět dáte tvořit, ti, co jste přihlášení, tak dáte taky tvořit, akorát budete mít trošku jiné rozhraní, já se příště můžu taky přihlásit, zase to dělat ve stavu, jak jsou všichni přihlášení, tak aby to viděli. A prosím vás, my si teďka uděláme projektík Ahoj, ono si pod tím každý může představit úplně cokoliv, takže já ukážu, jak bychom to mohli udělat. Prosím vás, smažu tady tu kočku, tu teď potřeba nebudeme. A my si teďka nakreslíme vlastní písmenka. Prosím vás, je možnost, komu by případně to kreslení moc nešlo, nebo nechtěl kreslit, tak tady si může písmenka navolit. A navolil by si jeden kostým, druhý kostým. Jo, tady prosím vás, máte možnosti už nadefinované, máte tady i vlastně tři druhý písma, jestli se nepletu. Takže byste si mohli navolit písmenka tímhle způsobem. Ale to my nechceme. To znamená, že si tam dám zase krněnou postavičku a budu tvořit kostýmy, prosím vás. To znamená, že teďka chci kreslit, takže budu kreslit, jo? Tady jsem si zvolila postavu a budu kreslit. Takže prosím vás, tady můžeme napsat písmenko a my jsme říkali, že budeme pracovat s Ahoj. Takže já si tam navolím písmenko A. A abychom si to zvětšili, protože takhle to je hrozně malinké, to jste viděli tady, že tam nebylo skoro nic vidět, to znamená, že si prosím vás musíme zvolit to písmenko. Ale bylo by fajn, kdybyste to netahali tady těmi různými způsoby, protože ono se vám to deformuje. To znamená, že bude asi fajn, když to budeme zvětšovat v poměru, tak já to smažu a ukážu ještě jednou, jak jsem to udělala. Vezmeme si tady to tečko, ono se vám tady rozklikne kurzor, který můžete psát. A my si tam napíšeme písmenko A. Pokud budete chtít psat čau, tak pište klidně čau. My budeme psat ahoj. A musíte to písmenko pro vás označit tímhle způsobem a potom za pravý horní roh to vytáhnout. A ono se vám to zvětší v poměru. Nebude se vám to potom deformovat. Snad to bylo trošku srozumitelné. Prosím vás, zvětšování v poměru to znamená, že se vám to bude zvětšovat pořád stejně, akorát se vám to bude zvětšovat. Ale ten tvar bude pořád stejný. Jo? Tak, prosím vás, máme tu ahoj, teda nemáme ještě ahoj, máme A, chceme, aby tam bylo ahoj, tak jsem to chtěla říct. Takže prosím vás, potřebujeme si přijde další kostým, to znamená, stejným způsobem si můžeme udělat písmenko H, O a J. Tak to vytvoříme a přidávání kosti už jsme dělali. To znamená, dáme zase další kreslit, ne, jo, ano, mám to tady, já jsem se úplně lekla, že mi to Ačko zmizelo. Teď jsem se jenom zahleděla do tady toho a Ačko tam nebylo. Takže prosím vás, když se vám to stane, nepanikařte. Ono se vám tady vytvoří další okýnko, kde si nakreslíte to H. Takže prosím vás, zase zmáčkneme T. Můžeme si... Dobre, tu ti ještě vlezem, protože některý se aj taký malý dotaz. Vy viete priamo tu postavičku kresliť takto. Prejdi mi prosím ťa pravo dolu, kde máš vložiť si postavičku a tu chvíľku ostaň. Áno. To je ten štetec. To vidíte, takto viete priamo vložiť postavičku cez kreslenie.
Teraz prejdi na tú lupu a tu si viete vložiť postavičku s tým, že to hľadáte tu, hľadáte to. Fajn, teraz daj krok späť, lebo nepotrebujeme vkladať novú. A vy si môžete, teoreticky máte niekoľko možností. Viete to, si to slovo takto vyskladať, ale ak chcete, aby všetky písmenká boli rovnako veľké, alebo teoreticky, aby ste nemuseli každé písmenko programovať zvlášť, alebo si to medzi sebou presúvať tie kódy, tak môžete spraviť to, že pripravíte si jednu postavičku a v jej kostýmach si vytvoríte celé to slovo postupne, teraz, jak vidíte, možnosť vkladania si kostýmov, tak potom si to len zduplikujete celkovo ako postavičku. Tak, teraz tu máme vo vkladaní niekoľko kostýmov. A vie mi niekto teraz poradiť, čo by sme mali ísť robiť ďalej do chatu. Ostaň mi tu na tom máčku a poradte mi, čo by sme teraz mali ako prvé spraviť. No, chat zatiaľ spí. Nakresliť ďalšie kostýmy. Dobre, a ešte čo? Medzery, no, na to treba myslieť. Ale to budeme, medzery budeme robiť, až keď budeme duplikovať celkovo postavu. Ale super, aj to bude treba. Dobre, prosím ťa, teraz mi označ nástrojom šipka to Ačko. A vycentruj mi ho pekne na stred. Teraz, lebo kreslíme, áno, niekto už tam píše dát na stred. Výborne. Teraz sme si mohli ste si všimnúť, že tam máme tri prázdne kostýmy. A sem by sme mohli postupne tie písmenka kresliť. To by bola prvá možnosť. A teraz mi ich zatiaľ zmáš tie prázdne kostýmy. Tak. Dobre, a sme na Ačku. Ja chcem preniesť všetky vlastnosti písmenka A do nového kostýmu, ako je farba, veľkosť, poloha, prípadne font písma. Skúste poradiť v čete. Skopíruj. A ešte to zle. Klikni mi pravým tlačidlom na ten kostým. Zoznáme kostýmov naľavo. Pravým. Výborne. Nebol som si istý, či tam je duplikuj alebo skopíruj. Teraz, keď skopírujeme, čo sa stane? Máme druhé Ačko. Máme tretie. A my chceme slovičko ahoj. A to by mali byť 4 písmena však. Hej. Dobre. Klikneme si na kostým. Zatiaľ sa to volá kostým 2. To si na jednotke. Ačko je v pohode. Jaj. Teraz nástrojom šipka klikni na ten obrázok Ačka. Čo chceme s Ačkom týmto spraviť? Skúste v čete. Vymazať. A čo ďalej? Tým, že vymažeme. Prepsať, výborne. Naha, výborne. Tak Nikola už trošku aj predbehla. V pohode. Lebo ona už vedela, že čo. A ona už na to klikla dvakrát. A všimnite si podobne ako vo Worde, keď označíte text, viete ho prepísať. A ak vám na to nepôjde dvojklikom, tak zatiaľ mi klikni mimo, lebo je možné, že tuto sa stane chyba. Daj mi nástroj šipka, klikni na to Ačko a teraz stlač nástroj T ako text. Ak by niekomu z vás sa dialo, že vám to Ačko nejde označiť, tak takýmto spôsobom ho určite označíte. Viete už ho aj prepísať a zmeniť farbu. Tak mi si môžeš v podstate dokončiť také písmenka a teoreticky, keď chceš, môžeš ísť, jasné, ale ešte takých 10 minútiek by sme chceli, aby sme dokončili tento projektík. Jasné, dokončíme, akorát tak. Ja som to chtela dělat trošku iným spôsobom, ale to nevadí. A, dobre, tak nechám to na tebe. Tak si to prosím vás dokončíme tímto způsobem, ten je taky fajn. Možná trošku lepší. Tak a já jsem si teď prosím vás teda přepsala všechny písmenka a změnila jsem jim barvičku. Pokud chcete mít stejnou barvičku, tak klidně nechte na stejnou. Tak.
Pak si s tím, když tak, prosím vás, trošku pohrajte. Já tam chci dát takovou jasnější modrou. Tak, třeba tak. To znamená, prosím vás, teď už jsme si naprogramovali písmenka, to znamená, že máme, prosím vás, tři stejná písmenka. Stejně veliká a tak dále. Tak, prosím vás, teďka bychom si měli naprogramovat písmenko A, to znamená, že půjdeme do Ačka a půjdeme do scénářů. Jo, takže jsme si klikli na kostým a šli jsme do scénáře. Je to tak, Luboši? Ano, super. Ono, spravíme si to Ačko, jak si presne vravela, a potom to už len naduplikujeme. Keď budeme mať hotovú jednu postavu, zvyšne sa to naučia to, tým duplikovaním. Tady potom si nakopírujeme takhle oha a budeme jenom měnit kostýmy. To znamená, prosím vás, abychom měli to ahoj tak nějak pěkně umístěno, to znamená, že chceme to takhle popřesovat, takže opravdu ručně to tam takhle můžete klidně dát. A teď potom vidíte souřadnici, ta se nám bude hodit. To znamená, prosím vás, kolik máme hodin? Já to teda trošku zrychlím. Vieš čo, dokončí iba to Ačko s tými súradnicami Ačka a mám vymyslenú domácu úlohu. Fajn, dobré. Tak jo, takže prosím vás, dáme pokliknutí a teď chceme měnit kostým. To znamená, že to najdeme ve vzhledu a dáme změň kostým a změň kostým na, on nemá název. To znamená, že se ještě vrátím do kostýmu. Já jsem si to tady rozepsala, pak jsem si to nedopsala. Takže prosím vás, tady ještě docela důležitý, abychom si přepsali názvy těch kostýmů. Pokud chcete mi kostým 1, kostým 2, tak je to v pořádku, ale já si to přepíšu tak, aby to bylo tematicky, že vím, že chci měnit kostým A na H. Takže prosím vás, tady se potom přepisuje nahoře na názvy. Jo? Takže tady nahoře máte kostým a ten můžete pojmenovávat. Tak, půjdeme dál. Prosím vás, my chceme, aby po kliknutí skočil na náhodnou pozici. Že ho budeme zase množit, a bude se nám tady tak ten nápis množit. Co to dělá? Tohle chci. Tak. Takže prosím vás, kostým A. Jo, změním na Ačko. Tak, teďka prosím vás, chci, aby se mi to 20krát naklonovalo. Takže co bych měla teďka dát? No, opakuj 20krát. A má klonovat sebe. To znamená, vložím do toho, aby se mi 20krát naklonoval. Takže to musím vložit, zase zacyklíme to. Teď si prosím vás, při startě klonu přejeme, aby nám to skočilo na náhodnou pozici, to písmenko. To už jsme taky dělali, to znamená, že při startu klonu, když startuje můj klon, skočíme na náhodnou pozici. Jo? A teď prosím vás, si tady ukážeme vychytávku, já nevím, jestli jsme s tím už pracovali, ale budeme chtít, aby se nám něco po mezerníku dělo. To znamená, po kliknutí na mezerní chceme, aby se to Ačko vrátilo na svoji pozici. V té, které začne, chceme, aby se zase vrátilo. Takže budeme muset použít jaký příkaz, aby když se mi to tady tak rozháže a kliknu na mezerník, tak aby se mi vrátil do té své původní pozice. Jak bych to mohla udělat? To je poslední otázka dneska na vás. Nastav X, I, ano, správně. A keď to chceme urobiť animovaně, tak skúste znova. Nie nastav. Close, výborně. Si tam? Close. Jo, už to vidím tady. Takže prosím vás, ano, správně, budeme používat příkaz close. Já myslím, že jsme přímo tento příkaz close ještě neměli. A my chceme, aby se naklouzal do tady té pozice. To znamená, že my když tam vybereme tady ten příkaz, tak se nám tam vždycky udá ta původní pozice. To znamená, že už tam nemusím nic měnit. Pokud bychom chtěli a posunuli to písmenko a chtěli zase tuhle souřadnici, tak OK. Ale pokud to vybereme jako hned, tak se nám to tam vlastně přizpůsobí tomu, kde zrovna dané písmenko je. Tak, to znamená, že v tuto chvíli
si to můžeme pustit. A teď, když zmáčknu mezerník, tak aha, a vcucne se mi to do jednoho. Tak, vzhledem k tomu, že je 0,5, tak Luboš přemýšlel na domácím úkolem, což je docela dobrý point, tak Luboši... Takže, takže opět ti vezmem slovo. Skopíruj mi tu postavičku, aby tam byl celý výraz toho slovička ahoj. Postavičku, celou postavu. Tak. Teraz nám vzniklo postava 2. Myslím, že 4 mají být, tak potřebujeme 4 kopie. Mně to trošku zaseklo. Tak. A teda zmeň mi kostýmy pre jednotlivé postavičky, jasne, aby jsme to naozaj mali. Ahoj. Pod zelenou vlajkou si určitě ste si všimli, děcka v čete. Lebo keby ste to naklikali v kostýmoch, tak zelená vlajka má, ten kód má prednosť a teda zelená vlajka by vám to rozbila. A môžeš dať zelenú vlajku? Môžeš mi spustiť projekt? Jo, jasné, ja som jenom potřeba naše ksichty oddelať. Takže máme tam celé to ahoj pripravené. Problém je taký, že keď stlačíme medzerník, tak nám to vcucne na jedno miesto. V tomto bode by sme s tým projektom zostali ako z našej strany koniec. My už nerobíme. Dostanete návod, ako si to spraviť do tohoto bodu. Tiež obrázky s tým kódom. Myslím, že stačí, keď tam urobím obrázok toho Ačka a to vám pošlem. A prípadne vaša domáca úloha, takí, ktorí budú odvážne sa do toho pustiť, bude premysleť a dokodiť tak, aby sa vám vytvoril naozaj slovo ahoj. Aby to nevcúclo do jednoho, ale aby ste tam mali pekný ten nápis. Rozumieme? Napíšte, či rozumiete, čo po vás chcem. Aby to nebylo takhle, ale začínali sme, aby tam videli sme celé ahoj. Dobre. Takže materiály opäť v priebehu dneška, keď skončí webinár, vám to začne fotiť a pripravovať, aby ste to potom už mali. Nájdete si to na tom drive, ako máte stránku codejungle.cz a tam máte, že stáhnuť tie materiály. Ešte upozornenie, organizátor mi dnes hovoril, že posielal e-maily. Takto. Jednu vec ešte tesne pred to musím povedať. My tento webinár vysielame na YouTube, ale decka sú pozvané priamo do Zoomu ako účastníci a tí potom môžu písať do chatu a podobne. Takže ak ste sa niektorí cez Letu Code registrovali do toho webinára, tak kolega vám posielal všetkým e-mail, v ktorom máte IDčko, tako ID, také špeciálne číslo a potom heslo. Ako sa dostať priamo do webinára pomocou aplikácie Zoom, aby ste teda vedeli aj písať, komentovať, pýtať sa na otázky a podobne. Ale tak samozrejme vysielame to aj naživo cez YouTube. No a máte si pozrieť, vy, ktorí ste sa prihlasovali noví a podobne, či náhodou nemáte ten e-mail v spame, alebo v koši, alebo niečo podobné, pretože bolo viacero registrácií a musel to posielať organizátor cez nejakú špeciálnu aplikáciu. A myslím, že to som chcel. Ja ešte tie materiály, ja vám to teda tam zavesím na ten disk. Na stránke môžeš nám mail, čítam, že mail dorazil. Tak to ma teší, super. Nikala, môžeš mi zobraziť stránku CodeJungle? Jasné. Tento projektík mi ešte potom nevypínaj. Počkaj, mi tady zavazí všechny ty čety, vydrž. Jako kľudne si zruš zdieľanie, priprav si to a... Dobre, to si na SK, tak potom tam prepíšiš iba na CZ. Dobre. Je to vidieť? Áno. Dobre, teraz sme na stránke. Pozrite, dnes sme ukončili tie úvodné programy v tom level 1 a na budúce sa púšťame do nájdi strašidla. S tým, že si ešte skontrolujeme domácu úlohu, tie písmenka ahoj. Tu vidíte jednotlivé videjka, kde si viete pozrieť, že čo asi budeme robiť. To máme pripravené zatiaľ pre level 1. To sme si na začiatku rozprávali. A hneď vedľa tej kapitoly máte aj odkaz na Drive, kde si to môžete stiahnuť. Toto budeme robiť na budúce. Tuto. Samozrejme aj na spodnej časti stránky sa nachádza tiež tento odkaz. Tak sa pozrieme, či nám to spravili správne. Dobre, český webinár. Tak,
Dnes tam pribudne aj tá tretia hodina, kde si budete môcť pozrieť obrázky, ako vidíte teraz, že ako to naprogramovať, aby ste vedeli si tú domácu úlohu, ktorý sa do toho pustíte, aby ste si ju vedeli spraviť. Tak, keď máte hociaké otázky, tak napíšte do chatu, prípadne do Q&A. Môžeme. Vidím otázku, že či bude ďalší Pokémon. Ešte jednoho Pokémona by som mal mať v krabici a potom mám ešte nejakých iných plíšákov, takže nejakých maskotov si spravíme. Niekto mi píše, že má domácu úlohu hotovo, tak to je super. Niekto píše, že mu to nefunguje. Musíš mi napísať, čo ti nefunguje, Jakub. Upresni mi to trošku. Môžeme prosím dostať ke kurzu Scratch Dobrodružstva hororová hra. Na stránke Learn to Code by mali byť všetky tie kurzy verejne dostupné. Pravdepodobne tam musíš mať Learn to Code účet, že sa musíš zaregistrovať a potom si vieš zapísať ten kurz. A tá hororová hra by mala byť takto dostupná. Ďalej čítam Eevee Army. Škoda, že mám iba toto jedinú Eevinku. Ale hej. Napríklad ja mám, keď som hral Pokémon Go, tak mám krásnu fotku, ako na jednom gyme boli všetky evolúcie Eevee. A bolo to fakt, že super, cool. Potom ešte čítam, kam poslať domácu úlohu. No, domáca úloha, ak to máš spravené, tak je to super, ako chválim. Kontrolovať to nebudeme, lebo je to zatiaľ jednoduché. Ale keby si niečo svoje vlastné vyrobil, tak mi to môžeš, jak mám ten projekt Slovenský webinár, tak dole mi môžeš napísať a ja si môžem pozrieť prípadne aj takto tú domácu úlohu, ak ju budeš mať zverejnenú. Dúfam, že som to povedal zrozumiteľne. Niekto má Flareona, super. Narazili sme na dva problémy. Tak povedz, aké problémy? Aha, do kurzu ste sa dostali, dobre. Samozrejme, môžete viacerí napísať nejaké otázky. Vidím, že niekto programuje koronahru, super. Nesedí nám zväčšenie obrázku. Ty myslíš toho pozadia pravdepodobne a je to hrozne moc. OK, ja to skúsim skontrolovať, lebo však ja som to programoval a tam to bežalo naživo. Ak ti nesedí 600%, skús napísť napríklad 300%, 500% a takto to tam napasovať. Poskúšaj iné čísla. Ak je 600 moc, tak určite menšie čísla ako 600. Vyskúšaj, ja to tiež pozriem po webinári. A ešte mi prípadne napíš, že ktoré to je video, aby som to nemusel tak hľadať. Ak vieš, ak nie, tak nevadí. Ja si to pozriem. A nedarí sa ti umiestniť Z do popredí. Sedel on vám 300%. No super, tak ste prišli. Nikola, prosím ťa, otvor mi kategóriu vzhľad. Naľavo. Ja, počkej, ja musím napřed zavřít aj všechny ty čety. Aha, tak, dobre. Tady. A prejde trošku nižšie. Prejdi na vrstvu popředí. Ak to dobre čítam, trošku pod skrýse. Jo, tady. Týmto príkazom dáte stenu do popredia, ak to tam náhodou nie je. Po slovensky to máme prejdi na vrchnú vrstvu. Takže toto, keď dáš, ja si nepamätám, či v tej danej kapitole sme to robili aj cez správu Nová hra, alebo je to tam priamo, pod zelenou vlajkou, a tento príkaz. Áno, to sme presne udelali. Tak sa pozri, či náhodou tento príkaz ste nedali omylom aj na inú postavičku, ako na pozadie. Lebo potom sa medzi sebou bijú. A ešte skúste třeba tady, sú dvie možnosti, tak jest tam třeba není. Dobre, tak jednoduchá možnosť. Ak máš vytvorený účet na stránke Scratch, tak mi ten projektík nazdielaj, akože zverejni ho, napíš mi komentár, zatím máme offline. Dobre, tak nám to pošli mailom, ten Scratchový súbor, na Learn to Code info alebo niečo podobné, ako prílohu. Jo, normálne tady, koukni, tady dáš... Počkaj, toto nie.
To, lebo on nemá účet. On to má na počítači. Toto ja rozumiem. Mailom. Mail na learn.info. Alebo napíšem ti svoj osobný. Ale on ti môže aj tady tú prílohu poslať, ne? Když to uloží do svojho počítače. On to má. To už má. No ale že by ti to poslal na ten mail tady takhle. Áno, toto on má v počítači. Toto si sa si nepochopila. Momentík, píšem ti svoj mail. Aha, mám vypadnú klávesnicu. Skús sem. Ja väčšinu tam mail iba prijímam. A ak náhodou som ti to už ten mail napísal zle, tak klasicky na learn2code.info to pošli. V prílohe ten projektík. Ja sa na to pozriem a zistím, že čo tam bolo. Nájdem chybu. Buď u teba, alebo teda v mojich materiáloch. Jasne, rád pomôžem. A tu viacerí píšu, že majú domácu úlohu, tie písmenka hotovú. To ma teší. Takže super. Takže môžete sa pýtať na ďalšie veci. Tiež naschle. Zdravím tých, čo sa odpájajú. Naschledanou. Máte možnosť do chatu napísať alebo Q&A. Tu je, jak mám poslať domácu úlohu. Ja aj domácu úlohu, to som trošku odpovedal, že poslať nemusíte, ale keď chcete, jak môžu zverejniť tú úlohu. Takže, musíš byť prihlásený, tak to ja si asi vezmem. Ja to ukážu. Ale dobre. Takže musíš sa napřed prihlásiť, to je jedna vec. Asi se to bude chviličku načítat. Tak a tady máš, když budeš mít účet, tak po rozkliknutí svého účtu tady budou moje věci. Respektive tvoje věci. Tak, až se mi to načte. Tak třeba to dnešní, když dáme pohlédni dovnitř, klikni si na to a tady potom bude zveřejnit. Tak, tady prosím tě, můžeš to aj pojmenovat, aby to bylo nějak specifické. Třeba ahoj. A tady dáš sdílet. To znamená, že když to nasdílíš, tak ten projekt může vidět každý a zároveň ti ho můžou komentovat. To znamená, že když na něho někdo přijde, tak se jednak může podívat dovnitř a zároveň ti může okomentovat třeba super hra a tak dále. A když potom napíšeš název té hry a své jméno, jak tam si, tak nám vlastně tak můžeš poslat tu úlohu. Třeba já jsem tady jako Nikc Slezáková, tak když mi pošleš tady zprávu, tak mě tam vlastně můžeš aj napsat ten svůj projekt. Hej, přesně, keď se ozveš, že pozří můj nick, mám úlohu zverejněnou, tak se na ňu můžeme pozrieť. Ale hovorím, toto byla taká úloha v rámci jako dobrovolné, no dobrovolná, že spravte, vyskúšajte, či vám to ide alebo nejde, či se to zvládli. A pokiaľ by ste to ako nezvládali, tak by sme sa na to pozreli trošku hlbšie, že či to viete spraviť sami. Ale keď sa to úlohou chcete pochváliť, tak kľudne cez tento komentár nám môžete dať vedieť. Ešte taká malá drobnosť. Ak vám niekomu náhodou to nepôjde zverejniť, tak na e-mail, ktorý ste použili pri registrácii, tam musíte potvrdiť, že áno, som to ja. V podstate musíte si vyžiadať e-mail, ktorý vám príde a tam potom rozkliknete, že áno. Ak ste sa registrovali napríklad prednedávnom a ešte vám to nejde zverejňovať. Lebo automaticky pri registrácii pošle Scratch mail, že dobrý deň, vaše dieťa sa zaregistrovalo v Scratchi. Všetky tie veci v Scratchi vám fungujú, len myslím, že zdieľanie projektov vyžaduje potvrdiť ten mail. Ak náhodou. Tu čítam za Zumbriona. Áno. Tak prosím vás, sú ešte ešte tak nejaké otázky? Cokoliv se ptejte. Případně nevíte třeba, jak si vytvořit účet, nebo něco vám nefunguje,
Pokud nic nemáte, tak my vás už tu určitě nedržíme, takže klidně už se můžete odhlašovat. Ale pokud to je otázka, že jak, prepáč, že to diskočil, že jak se kreslí? Jak se kreslí, dobré. Tak si tak to ukážeme. Tak prosím tě, když chceš kreslit, tak si musíš dát tvořit. Jo. Všichni nám už tam píšou, jak se tam jmenují. Takže prosím vás, když chcete něco kreslit, tak musíte jít tady dolů. Tady se vybírá i ta postava, to znamená, že tady, když kliknete na ten vyhledávač, tak se vám načtou všechny postavy. A zároveň můžete si svou postavičku nakreslit. To je hnedka nad tím, takže dáme kreslit a vám se takhle zobrazí okno na to, abyste mohli kreslit. To znamená, můžeš tu kreslit štětcem a to, co nakreslí, se ti pak tady zobrazí. Můžeš si to vyplnit nějakou barvičkou. Jo. Potom můžeš něco psát a zase se ti to tam zobrazí. Můžeš gumovat a zase se to tam zobrazí. Můžeš s tím dělat cokoliv. Tady jsou nějaké objekty, tvary. Jo, teď to bude mít moc hezky, že? Ale... A teď tam můžu třeba i něco takhle napsat, koukni. Jo, takže záleží na vás a pak se vám to tam tak jako zobrazí. Ne? Ja toto ešte dám také upozornenie, pretože v Scratchi máte dva spôsoby kresenia. Toto, čo Nikola ukazuje, to je vo vektorovom a pokiaľ chcete, aby sa to správalo ako klasický skicár, ktorý poznáte zo školy, tak treba si zmeniť tú možnosť, že prevést na, už neviem, čo tam bolo, bitmapa, alebo... Áno, prevést do bitmapy a prevést na vektor. Vektory sú dieliky a bitmapa je klasický skicár, ktorý poznáte zo školy. A takhle to můžete za všechno vymazat. Dobře, potom jsem ještě čítal v čete, že máte účty a zatím nič nezverejňujete, to je v pohodě. Já například, já mám tiež 300 projektov, ale zverejněné mám len 3. Takže potom, kdybyš na něco pyšná, tak potom můžeš zverejnit. Já zveřejňuji jenom ty, co ukazuju studentům, jak se to má zveřejnit. No například. Takže tam mám občas takové nedodělávky, ale... No ja som mal tiež presne takto 200 nedokončených projektov a tie som to teraz poskrýval, lebo v rámci webinára vám chcem ukazovať iba veci. Dobre. To najlepší. Fajn, takže za ten čas, než som ja zbytočne rozprával, nepribudla žiadna nová otázka, žiadne nové Q&A. Ja to presne to ešte skontrolujem. Nic tam není, ja tam teda nesem. Dobre. Tak vám ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme, super. Upozornenie, ďalší webinár máme v piatok o 1 hodine po obede. A tuto je malý rozdiel. Pondelkový webinár a piatkový webinár má iné ID. Z toho dôvodu, že tam je iný čas, takže nedalo sa urobiť rovnaké. Takže, ale heslo máte stále to isté. Toto je konkrétna informácia pre tých, ktorí ste prihlásení cez Zoom, aby ste boli priamo tuto s nami na čete. Treba také upozornenie. Piatkový webinár má ten istý piatkový, to isté piatkové ID a pondelkový webinár má zase stále to isté, ale pondelkové ID a heslo je presne to isté. Dobre. Tak za mňa, ja sa s vami lúčim. Ahoj. Za mňa také, ahoj, ahoj. Dobre, teba ešte stále... Dobre.